Zdravím vás u dalšího dílu očima metrobusu. Tentokrát to bude na téma Metro S. Metro S jsou plánované tunely pod Prahou, které mají pomoci jak metru, tak i železniční dopravě. A kolegů se tedy ptám, jak celé toto téma vidí, popřípadě jak by jednotlivé tunely vedly. Dle mého názoru je Metro S naprostá zbytečnost. Jde jenom o to, aby podzemní linky metra dobře fungovaly a aby se postavilo metro D. Kdyby se postavilo všechno, co je v plánu, žádné metro S být nemusí a je to akorát zbytečné plýtvání peněz. Určitě je důležité zlepšit úroveň tratí v centru Prahy, které jsou dnes skoro ze všech směrů na hranici kapacity. Teď k tomu ještě ten železniční most. Tunelový systém pro vlaky pod Prahou je při současném trendu růstu cestujících více než nutný. Je ale potřeba přemýšlet nad tím, jak dát do symbiózy vlaky a metro. Metro S je určitě dobrý nápad. Vlaky by ovšem neměly kopírovat linky metra. Líbí se mi třeba systém RER v Paříži. Na podobném principu bych si to uměl představit i v Praze. Metro S je dlouhodobý projekt, který bude za desítky let. A v tu chvíli bude Praha hrozně narvaná dopravou, takže myslím si, že je potřeba řešit nějaký tunely železniční pod městem. Je to dobře, nedokážu takhle z hlavy říct, v jaký podobě, kudy by ty tunely přesně měly vést, ale ten princip, že budou vlaky jezdit pod zemí, je správný. Trend zavádění dopravy pod zem je podle mě dobrý. Tohle město nemá neomezenou plochu a s tou, kterou máme, musíme šetrně hospodařit. Když může být pod zemí metro, tak proč ne vlak? Určitě jsem pro jakékoliv rozšiřování železniční sítě na území Prahy. Metro S bych viděl jako dva jednoduché tunely, které by se potkávaly pod hlavním nádraží. Stanici hlavní nádraží bych viděl jako berlínský Hauptbahnhof. A Metro S by se také dalo částečně použít jako trať na letiště.